Musím najít svého syna. Ahoj. Nazdar. Jsem Bruce. To nevá, já tě chápu. Žraloky nemáš rád, že? No, co pak jednohubky jako vy pohledávají venku tak pozdě? Nic a snad jakoby ani nejsme venku. Skvělý. Takže bych vás mohl oba dva vytáhnout ven na malou akci, kterou pořádá. Jdeme na party? Jo, přesně na Mejdan. Co říkáš? Miluju Mejdany. Vedu návštěvu. No, už bylo na čase. Sváču jsme zbouchali, ale furt chcípáme hlady. Zase mě chytá záchvat žravosti. Dělej, ať už je to za námi. Klid, slavnostně zahajuji dnešní zasedání, přeříkáme přísahu. My jsme hodní žraloci, žádný úchylný žrací stroje. A Chci-li změnit špatnou pověst, musím napřed změnit sebe. Ryba je kámoš, ne žrádlo. Až na blbý delfíny. Delfíni jsou to nejlepší sladidlo. Mrkněte, jaký jsem sladký delfínek a jak umím roztomilý salta. Dneska si společně probereme lekci 5. Náš rybí přítel. No, mě říkají Bruce. Nazdar, Brucey. Víc jak 3 neděle jsem neměl rybu a jestli kecám, ať skončím ve žraločí polévce. Jsi příkladem pro nás všechny. Amen. Ahoj, jmenuji se Marlin, klaun očkatý. Jsi klauník, vážně? Helej, řekni nám vtip. Oh, miluju fóry. Sice znám jen jeden, ale je dobrý. Jeden měkkýš se potká s mořskou okurkou. Ty teda normálně nemluvěj, ale ve vtipech mluvěj všichni. Takže ten měkkýš povídá té okurce Nemo. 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 Nechápu to. Na klauna není dvakrát vtipný. Lidi, dělaj si tady, co chtěj. Nejspíš Američani. To bude hodnej tatín. Já jsem tátu nikdy nepoznal. Sice náš brácha. To je vůně. Intervence! Jen si kousnu. Musíš se ovládnout! Pamatuj, Brucey, ryba je kámoš, ne žrádlo. Žrádlo. To je za tebou! Dneska sežeru rybu. A co naše přísaha? Tady je Brusíček. Odpuste Bruceovi! On je jinak! On je kluk! O ne! Brucey? Co je? Fuj.